Vítám vás u dalšího návodného videa ke hře World of Tanks. Dnes se budeme věnovat zimní výzvě. Tohle je maraton na SU-130PM, což je první osmičkové prémiové sovětské TDčko. No a evidentně Wargaming si oblíbil tyhle ty maratony, nic proti tomu, myslím si, že je to velmi dobrý nápad. A můžete si vyjezdit buď slevu, a nebo celý tank. Máte na to tentokrát ovšem jenom 10 dní, ne 14, tak bylo na Karna. A máte tedy zase 10 misí v řadě, s tím, že můžete si vyjezdit slevu za každou splněnou část, nebo za každou splněnou misi z těch 10, máte 10% slevu dolů. Ještě připomenu, že Wargaming tam dal spoustu různého vybavení a takových těch různých serepetěk k tomu premiáku. Ještě samozřejmě s těmi jednotlivými misemi vy získáváte také ty jednotlivé odměny, které tam máte vypsány u toho tanku, které můžete získat, pokud si ten stroj zakoupíte rovnou na začátku. A teď už pojďme na plnění těch jednotlivých misí. Zase je to rozděleno systémem, buď můžete plnit s desítkou, relativně jakoby jednodušší misi, anebo můžete plnit s týry 6 až 10, a to je tedy na základní expy. To znamená, nemá na to vliv prémiový účet, nemá na to vliv nic jiného, prostě to, co vidíte v tabulce po bitvě, to jsou vaše základní expy v tom pravém sloupci. No a, jak už jsem naznačil, pouze tier 6 až 10, ne nižší. No a za každou tedy tu misi máte nějaké odměny, takže myslím si, že už jenom kvůli nim se to vyplatí zkoušet. A samozřejmě za 10 dnů udělat tyhle z těch 10 misí, mám pocit, že to vychází více než 25 000 základních expů na den, což už je docela raketa. To je pro někoho, kdo má opravdu hodně času, anebo je hodně dobrý a má dost času. My ostatní asi budeme odsouzeni k tomu si vyjezdit nějakou slušnou slevu a pak si ten stroj zakoupit. Ono de facto, pokud byste to přepočítávali nějak na čas, tak i student, vyplatí se mu jít na brigádu na den dva a prostě ten stroj si raději zakoupit, než mastit týden v kuse jak blázen tanky. Ale pokud to chcete splnit, nebo alespoň se pokusit o co nejvyšší slevu, tak se pojďme podívat na jednotlivé mise. Tak tedy, první fáze, jak to tady Wargaming nazývá, získat alespoň 850 bodů základních zkušeností s týrem 10. Jak vidíte, já jsem to tedy splnil se Super Conquerorem, ale určitě nějaký light desítkový, tam máte téměř zaručeno, že pokud tedy neprohrajete, že ty expy nazbíráte. Myslím si, že na začátku se ani nevyplatí jezdit to přes ty expy, protože těch 850 bodů základních zkušeností zkrátka i s tou desítkou při nějaké lehce povedené hře musíte určitě mít. A nezapomínejte, co je důležité pro expy, a to je damage, a to jsou killy, respektive medaile. Takže o to se snažte, díky tomu ty základní zkušenosti vám poskočí. Jdeme na fázi 2. Fáze 2, tady máte dvakrát u desítek dokončit bitvu jako nejlepší podle damage, nebo na damage máte být dvakrát nejlepší s desítkou. To si myslím, že už není úplně jednoduchá záležitost, protože samozřejmě záleží, v kolik to hrajete, kdy to hrajete, protože jestli budete hrát ve večerních hodinách nočních jako já, tak budete s desítkami v desítkách. Když to budete hrát přes den, tak je dost velká pravděpodobnost, že budete s desítkou proti devítkám a osmičkám. A tam už se dá daleko lépe tohle to splnit, takže nějaký těžký tank, metko, případně něco jako TDčko ve stylu E4, to si umím představit, že byste to mohli splnit. Případně nějaký zásobník T57 Heavy se úplně nabízí. Pak tady máte tu možnost na expy. Vidíte, že já jsem to splnil. Já jsem jezdil s osmičkovými premiáky, tohle to by neměl být problém prostě ujezdit i během normálního hraní. Já jsem si splnil mise na ty odměnové tanky, takže za tohle to jsem to splnil. Nechtěl jsem se stresovat, abych třeba s tou desítkou, aby mi to uteklo třeba o stovku. Takže jdeme na fázi 3. Tady máte u těch desítek získat jednou ocení velká ráže. Takže to je de facto jako to předchozí,
máte získat v tom předchozím dvakrát nejvíc damage, víceméně ta velká ráže předpokládá, že získáte nejvíc damage ze všech storů, které se v bitvě objeví. Zase netuším, jak samozřejmě skillově jste na tom, ale získat velkou ráži na, na desítkách není úplně nic jednoduchého a zase, pokud hrajete přes den, klidně tu desítku to můžete splnit a samozřejmě, že se vám to vyplatí, protože tady už musíte ujet 9000 expů, nebo najezdit 9000 expů a to už znamená, dejme tomu nějakých 18 třeba bitev. To už není nic jednoduchého. Já říkám pořád, pokud chcete to hrát přes ty XP, hrajte raději lehké tanky. Stačí trocha damage, pár killů a máte prostě tisícovku zkušeností celkem bez problému. Takže navíc ty bitvy bývají docela rychlé, pokud se bavíme o šestkách, sedmičkách. Případně nějaký zásobníček, třeba T71 americká, určitě se na to hodí. AMX1357, 12-tunka, a tak dále a tak dále. Takže toliko třetí fáze. Čtvrtá fáze, tady už máte u desítek 7x dokončit bitvu jako nejlepší hráč podle expů. To znamená, tady, jestli vám to s něčím jde, tak super, ale tady se vůbec samozřejmě nechytají artiny, TDčka. Tady se nejlépe chytají metka a hlavně lighti. Prostě ten light trošku si nastřílí, má ty killy, to je to, co prostě potřebujete na ty expy a i v nějaké nepovedené bitvě vy můžete být právě nejlepší na expy a myslete na to, že tady není žádná podmínka, že musíte vyhrát nebo něco jiného, nebo že musíte být nejlepší na expy z obou týmů. To nic takového tady není, můžete prohrát, ale být nejlepší z vašeho týmu. Takže to si myslím, že přes ty desítky by fungovalo. Pokud ale žádnou desítku nevlastníte, tak se nedá nic dělat a musíte to plnit přes ty expy. Light samozřejmě je také fajn, ale já bych doporučoval si to začít nějak zpříjemňovat. To znamená, kromě třeba těch zásobníků, zkuste expit tanky. Není nic lepšího, než když se snažíte o expení, protože máte ten dvojí výsledek. Za prvé splníte nějakou fázi, máte slevu na ten tank, nebo se blížíte tomu sučku a zároveň si expíte stroje, které prostě už jste dlouho třeba nevytáhli z garáže. To si myslím, že je určitě dobré, zapněte si zálohy a ono byste se divili, nakonec to nebudete ani to sledovat, pak se kouknete jednou za čas a zjistíte, jo, mám 8000 nahráno, už bývá jenom 12, takhle bych určitě postupoval. Navíc tady se pořád vyplatí i tu čtvrtou fázi splnit, podívejte se, jaké tady máte vybavení, ještě den premka, myslím si, že to je fajn. Jdeme na fázi číslo 5. Tady ta mise na mistrovství pro desítky 15x alespoň 850 bodů základních zkušeností. Budu se opakovat, je to pořád stejné, s artinami špatné, nejlépe z lighty, případně nějaké pohyblivé metko, objekt 140, TVpko, něco takového. Zase zopakuji, hlavní jsou killy, hlavní je damage, prostě snažte se o medaile, to vám přinese nejvíce expů a myslím si, že je to, nebo dá se to zvládnout. Na druhou stranu myslete, tady jsem chtěl uvést takovou důležitou věc, že Wargaming neudělal tyhle ty hodnoty jen tak, jakože by to střelil od boku. Jim je jasné, že při nějakých průměrných třeba expech hráče 500 na bitvu, schválně si to vidělte, vidíte, že prostě ono to vychází, že při průměrných 500 expech za bitvu vy budete potřebovat ten dvojnásobek, respektive vy jste pak schopni to za stejnou porci uhrát i na ty expy. Ono se vám to, pokud nebudete nějaký extra skiller, bude víceméně krýt, že třeba tady budete mít 15x to splněno a budete mít třeba 26-27 tisíc expů, nebo naopak 30 tisíc expů uhrajete a budete mít třeba, pokud to budete hrát s desítkami, třeba 13 krát tu misi splněnou, takže nebude to takový rozdíl, vlastně trošku jedno, na co se rozhodnete jet. Pokud se rozhodnete na ty expy, tak tady už si skutečně při té porci 30 000 expů musíte to zpříjemnit, snažte se nejenom expit ty tanky, jezděte třeba i nějaké prémiové stroje, abyste z toho měli kredity. Jdeme na fázi 6, mise na mistrovství, takže pro desítky 5x získat velkou ráži, to už není rozhodně žádná sranda a
pokud to budete hrát večer v noci a nejste na tom skillově nějak extra dobře, tak si myslím, že na tady to prostě můžete zapomenout. Zase musíte na to mít navíc vhodné tanky, abyste to dokázali splnit, takže tady to bych doporučil spíše hráčům, kteří tu hru více ovládají, anebo musíte mít alespoň prostě nějaké tanky typu polská desítka, typu Kranwagen, respektive T57 Heavy, respektive AMX50B, nějaký zásobník, a nebo prostě nějaké metko, a zase jste odkázaní kolikrát střílet gold, abyste měli tu velkou ráži, ale máte tady za 4 milionů kreditů. Osobně si myslím, že i přesto, že je to strašná řacha 30 tisíc kreditů, tak kreditů expů, tak se vám vyplatí spíše to jezdit na ty expy. Naznačil jsem u té minulé fáze, že je důležité si to zpříjemnit, to ujít před minulé. Tady se určitě vyplatí s těmi premiáky jezdit více a více. Zapněte si ty zálohy na kredity, vydělávejte, vedle toho ještě expete si tanky, nevěnujte tomu pozornost, třeba si takhle hrajte hodinu a pak se teprve podívejte, kolik vám to z těch expů ukrojilo. Fáze 7 je u té mistrovské části docela rozdílná, 10x způsobit alespoň 4,5 tisíce poškození, určitě hvězda smrti, TDčka typu E4, ty metka, také to může být, zásobník TVPčko, paráda, špagetiák, případně T57 Heavy, asi bych nebral Artinu. Tady si myslím, že je to daleko průchozí s těmi týry 10 než právě přes ty expy. Pokud přes ty expy, tak všechno to, co jsem říkal minule, to znamená expy tanky, jezdit premiák, jezdit tanky, které vás baví, a nekoukat příliš na čas, to je jediná rozumná možnost, jak přežít další várku 30 000 expů, které po vás ta hra chce. Jdeme na fázi 8. Tady máte u těch desítek 20x mít alespoň 850 bodů základních zkušeností. Lighty, metka, to je jasné. Zkuste třeba si markovat ty tanky, alespoň ať máte s tou desítkou jeden znak na děle, což si myslím, že je docela hratelné, a ono vás to donutí až do posledních chvil v těch bitvách něco dělat. Pokud ale desítku nemáte, nebo chcete to jet přes ty expy, tak 35 tisíc, zvyšuje se nám tady ten nárok, a ještě jsem také nedoplnil důležitou věc, a totiž, že ty expy se vám počítají pouze v případě, že jste do 10. místa ve vašem týmu na expy, takže měli byste se snažit po každé. K tomu, když budete vydělávat ty kredity těmi premiáky, když budete expit si ještě nějaké tanky a vedle toho si zkusíte i něco markovat a nebudete tolik koukat na čas, jak jsem naznačil, tak vám to půjde lépe. Ono se pak podíváte na nějaký ten tank, zjistíte, nebo podíváte se na tu fázi, zjistíte, že máte další 10 000 expů třeba po té hodce a půl uhráno, a hned vám půjde všechno lépe. 9. fáze, u těch desítek 20x být nejlepší podle způsobeného poškození svého týmu, což zase souhlasí to s tím, co jsem říkal. Přes den, když žerete ty desítky, je to pro vás lepší, přes večer, přes noc už bych to úplně nedoporučoval, pokud tedy ten skill samozřejmě nemáte takový, který by odpovídal tomu, že si i v těch desítkách, čistě desítkových bitvách hodně nastřílíte. Na expy 40 000 expů, to je veliká, veliká nálož, no a kromě toho, co jsem říkal, ono vám strašně pomůže právě markovat tanky. I třeba u stroje, u kterého byste to nečekali, tak díky tomu, že budete markovat ty stroje, i třeba ty, které vám úplně nepřirostly k srdci, tak díky tomu, že vy to třeba jste ty tanky moc nehráli a najednou začnete hrát, tak samozřejmě do toho prvního znaku to naskakuje strašně rychle. Něco naspotíte, něco nastřílíte a najednou vám to tam skáče o procento, o dvě, třeba i o tři. Zatímco, když byste hráli nějaký tank, který už máte obehratý, sice to s ním umíte, ale máte tam třeba 80% na znacích, tak už vám to půjde strašně pomalu a nebude vás to tak bavit. Takže i proto doporučuji vytáhnout nějaké stroje, které úplně tak nehrajete. I třeba ty prémiové, to je možná úplně nejlepší možnost. No a máme tady úplně závěr celé té zimní výzvy. Pro 10. týr máte 20x dokončit bitvu jako nejlepší hráč podle získaných expů. Takže tady už se vracíme zase k těm lightům, rychlým metkům, protože ty jsou schopny si nastřílet i na konci nějaké to poškození, ujet z nějaké složité situace, naspotit, to všechno potřebujete pro to, abyste ty expy sbírali v co největším.
množství. Na Artiny TDčka bych zkrátka zapomněl, ale ono konec konců i ty těžké tanky nemají to kolikrát na ty expy vůbec jednoduché. Ale pokud z nějakého důvodu zázračného, podivného, chcete si to uhrát přes ty expy, což ale zase na druhou stranu dává někdy smysl, když na to prostě máte ten čas a máte co expit, máte nějaké ty premiáky, se kterými byste chtěli vydělávat, tak tohle to všechno můžete spojit a těch 50 000 expů si zkusit uhrát. Ale tady už bych doporučoval skutečně dodržovat takový ten základní režim, podívat se na tu fázi, jak vám to jde třeba jednou za hodinu, střídat ty tanky, třeba i expit dva na jednou nějaké stroje a prokládat to třeba nějakým premiákem, případně nějakým lightem. Určitě ideální je expit lighty, jezdit lehké premiáky. To pak vám zajistí, že ten příspun expu bude větší, bude vás to podle mě bavit, samozřejmě když máte rádi lighty, když ne, tak to asi půjde těžko. A takže vás to bude bavit, budete vydělávat, budete případně ještě expit toho, takže uvidíte ty výsledky. Ono asi dříve, než dokončíte takovouhle fázi, tak si otevřete nějaké moduly, což je určitě fajn. A normálně ty tanky, které byste třeba neexpili, tak díky téhleté zimní výzvě to pak budete moci dokončit. Takže musíte to brát i z té pozitivní stránky, nekoukat se úplně na to číslo jako takové, z toho by se asi každý zbláznil. Tak, jsme u konce tohoto videa. Vím, že to bylo takové obecné, ale dát návod přesný na to, jak splnit tyhle ty mise, není zkrátka možné, záleží to na tom, jaký je váš skill, co máte za tanky v garáži, s jakými vás to baví hlavně, případně jestli něco expíte, jestli máte prémiové stroje a tak dále a tak dále. Snažil jsem se nastínit nějaký můj pohled na to, myslím si, že pokud se tím budete řídit, tak že určitě neprohloupíte a ještě vlastně kromě toho, že získáte ten stroj nebo nějakou významnou slevu, tak budete mít buď to našetřeny kredity a nebo budete mít nějaký třeba tank přeexpený, to je dost pravděpodobné. Takže uzavřeme to, já doufám i přesto, že to bylo takové hodně teoretické, že se vám toto video líbilo, hlavně, že pro vás bylo užitečné, pokud tomu tak bude, budu za to jedině rád a stejně tak budu rád, pokud věnujete tomuhle videu like, palec nahoru, případně ji zazdílíte nebo dáte mému kanálu odběr, pokud jste tak ještě neučinili. No a to už je opravdu všechno a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů, také samozřejmě na vodu s vodka, mějte se.